Hello, tady je Ziky a já vás vítám u dnešního prvního dílu na Xboxu a jsem tady v GTA 5. Nebudu hrát teďka, je to jenom takový oznámovací díl, jak to bude s Xboxem. Tak. A jak to bylo takhle. Takže říkal jsem vám, že si koupím držák na kameru a budu natáčet na kameru, ale ten držák jsem si koupil, ale řekl jsem si pro vás, že řeknu, to je blbý přece, to nebude mít takovou kvalitu, takže bude lepší kvalita. Takže jsem si koupil AverMedia Game Capture HD 2. Je to záznamové zařízení a koupil jsem si k tomu mikrofon se sluchátkama a to je asi tak vše. Potom strašně se omlouvám za to, že strašně dlouho nebylo žádné video. Důvod je takový, že jsem byl na dovolení, takže jsem neměl vůbec čas natáčet. Sice jsem měl předtím čas, ale to jsem scháněl ten držák. A když už jsem ho koupil, tak tak jsem si řekl, fakt je to nekvalitní, takže radši tu AverMedii si koupím. Tak jsem si ji koupil. No, to je asi proč jsem netočil tak dlouho. Další díl třeba další díl bude, přemýšlím, bude z Larry, z Tomb Raidera a budu ho natáčet hnedka po tomhle videjku, takže vyjde za chvilinku, tak to je asi tak vše, co bude v příštím díle. A ještě jsem se chtěl podívat tak do budoucnosti. S počítačem to moc dobře nevidím, já mám takový starý krám a na ten vůbec nejde natáčet, takže asi až o Vánocích. Bohužel, no, chci si koupit herní počítač a počkám až na Vánoce. Bude to Sony Vaio, ještě uvidím, jaký to bude druh a to je asi všechno a nevím, co ještě bych vám mohl říct. Takže příští bude z Larry a zatím peace.